Dobruští skauti se pustili do úklidu svého města. Spytli na odpadky a vybavení rukavicemi vyrazilo do přírody na 60 dětí. Dneska vycházejí 4 party do okolí Dobrušky, někdo jde směrem na Mělčany, někdo jde směrem do Provozského údolí a nějaký kluci sbírají po cestách kolem příkopu a podobně. Igelitové sáčky, plechovky, lahve, nedopalky cigaret, nejrůznější obaly. To jsou asi nejčastější odpadky, které děti v přírodě našly. Tak máme tam plast. Samý plast. Během jediného dopoledne skauti nazbírali desítky kilogramů odpadků ve zhruba 15 pytlech. Děláme to, protože jsme dobruští skauti a myslím si, že i tohleto k tomu patří. Zároveň s tím sledujeme nějakou takzvanou environmentální výchovu u dětí a doufáme, že to něco zanechá. Platí pravidlo, že odpad, který do přírody přineseme, si musíme zase odnést a řádně zlikvidovat. Pokud však na nepořádek narazíte, vzpomeňte si na tuhle reportáž a seberte odpad sami. Skauti nám všem mohou být příkladem.